Krásné, dobré, skoro letní odpoledne, i když je nade mnou trošku zataženo, vybízí to k práci venku, no třeba k řezání dřeva. A tak si dneska rozbalíme a vyzkoušíme jednu parádní novou pilu. Ovšem nebude to tahleta. Tohle je klasická stará cirkulárka, kterou spousta z vás má možná doma na zahradě a řežete na ní dřevo. A co si budem povídat? Zrovna etalon bezpečnosti to není. Můžete mít ochranné brýle, můžete mít ochranné rukavice, můžete mít ochranu sluchu a cokoliv. A to klidně můžete zahodit, protože když dojde na řezání špalků dřeva, budete muset použít tuhle tu šílenou kolébku a úplně otevřený, rotující, ostrý pilový kotouč. A upřímně, když si představím, že s tím špalkem zakopnu, mě je teda blbě jenom, když si to představím. No nic, starou pilu zavřu a mám tu řešení. Pila českého výrobce Vary KP700. KP jako kolébková pila a 700 jako velikost pilového kotouče, 700 mm. No a u tohohle stroje, moment, už dává smysl vrátit se pro ochranné pomůcky, protože samotná pila je konstruovaná tak, aby byla co nejbezpečnější. To znamená, úplně jednoduchá věc, odjistím tady takovou přepravní pojistku a celou pilu otevřu. No a když se podívám dovnitř, tady do té právě kolébky, kolébková pila, tak tady není pilový kotouč, to znamená, není tu nic ostrýho, co byste se mohli říznout. Do kolébky vložíte poleno, zavřete ho a pak řežete. A dost možná průzorem vidíte, že se objeví. Dost teorie, jdeme ji vyzkoušet. Se pomocí brzdy zastavila a já si konečně můžu sundat tyhle ty hluchátka a říct to úplně jednoduše. Pila Vary KP700 vlastně není nic extra zvláštního. Jasně, je tam velký videový pilový kotouč o průměru 700 mm, jasně je tu motor a kotouč je připojen přímo na hřídel toho motoru, to znamená, nedochází tam ke ztrátám pomocí převodových řemenů. Je tady výborný přepravní systém, pilu odvezete v podstatě sami pomocí koleček, pružinou se vrací kolébka zpátky a tak dál a tak dál. Ovšem to nejdůležitější, co já na téhleté pile vidím jako správnou a dobrou vlastnost, proč si tuhletu pilu pořídit, je bezpečí. Protože když jsem tady pořezal těch pár polínek, neměl jsem ani chviličku pocit, že by se něco mohlo stát. Jasně, pořád je to ostrá pila, člověk si musí dávat pozor. Ale řezat dřevo s touhle pilou je prostě jednodušší. No a pokud máte něco důležitějšího, než je vaše zdraví, tak si ji nekupujte. Ale pokud je pro vás zdraví důležitý, Vary KP700.